Hlásíme se opět z mobilního studia ve Vysočina aréně, odkud vysílá ze světového poháru televize iVysočina.cz. A naším dalším hostem je chotěborský starosta Tomáš Kary. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Vy jste pravidelným návštěvníkem všech biatlonových světových pohárů a mistrovství v Novém Městě na Moravě. Můžete tedy srovnávat, jak hodnotíte tu letošní atmosféru? Tak, atmosféra je tady opět vynikající, protože diváci, kteří přicházejí, tak dokážou skutečně vytvořit náramnou atmosféru sportovní a myslím si, že všichni biatlonisté musí být s tímto velice spokojeni. Ta atmosféra, která je ve Vysočina aréně, tak ta je legendární po celém světě, co se biatlonu týče a co se fanoušku týče, ty jsou v Novém Městě velmi specifičtí. Jak vy si užíváte to fandění? No tak já si fandění užívám velice, protože, jak jste řekli, jezdím pravidelně na všechny světové poháry a musím říct, že mě ta atmosféra tady velice jako naplňuje a musím říct, že mě to tady skoro dobí energii. Teď se pojďme podívat na vaše sportovní vytížení. Jak to kloubí starosta Chotěboře, ten svůj volný a pracovní čas? Stíháte ještě sport aktivně, nebo je to jenom pasivní gaučink? Tak, aktivně jsem sportoval kdysi, teď už na to příliš času nezbývá, takže se spíš věnuji takovým rekreačním nárazovým sportům. Co se týče biatlonu, zkoušel jste? Biatlon jsem nikdy neskoušel s puškou, běhal jsem na běžkách a střílím, ale nikdy jsem to ještě zatím neskoubil. Tak možná do příštího roku nebo do příštího světového poháru inspirace, jak skloubit běh na lyžích a střelbu. Ano, troufnete si na to? Už jsem o tom i přemýšlel, takže bych si to rozhodně rád vyzkoušel. A nebo možná biatlonová cvičná střelnice kraje Vysočina u jejich stánku. Ano, ano, tam se chystám taky. Prozraďte, komu fandíte na letošním světovém poháru? Tak určitě mými favority jsou Veronika Vítková a Markéta Davidová. Jsou to skutečně, řeknu, generační závodnice. Markéta Davidová je budoucí, řeknu, naše naděje a věřím, že se jí bude dařit. Co se fandění týče, připravil jste si pro letošek nějaké speciální pomůcky? Vuvuzela, vlajka, nebo už prostě jdete jenom s hlasivkami? No tak chodím většinou s hlasivkama, ale mám samozřejmě vlaječky, které si nalepím v průběhu závodu na tvář. Pane starosto, já moc děkuji, že jste přišel k nám do studia, užijte si to. Děkuji vám za pozvání.